Na zaplacení pokuty. Je to pravý, jo? No a já nevím, jestli tam má být tady ten... Kdo tam má být? Tam je to stejný. Asi to bude pravý, když se tady bránka, tak... Bude falešný, rozdej to. Podej do toho kufříku, kdyby náhodou se pořád někdo přišel, protože kde se vítru. Musíme doufat, že tady nikdo z ochránců nebude, no. Takže tady máš příspěvek. Tak to my teda děkujeme. Tak. A můžeme si je klidně pustit. A můžeme to teda vypustit, no. Kdyby náhodou, tak teda ještě... Pojď se dívat, pouští ptáka! Nám podá holubí. Tak to je holubička, to je mírná. Klofneš mě a je po tobě. Pojď se.
Klec pryč. Asi tak už pohatil. Počkej, on drápe. Dva, tři, jo? Ale trošku rovno. Takže, počkej, a pomalinku, tak, máme? Máme. Takže, a já dám, dívej, dáme raz, dva, a až řeknu na potřebu. Raz, dva, tři. Miro, když zaspíváte spolu holoubku nějakou písničku, tak vám dáme plátek pilky. Něco o ptákách. Tak ti bude hodit kvůli bazénu, hoď blíkr na limo. Miro, je to drsný v tom manželství, jo? Ještě nefunguje, jo? Tak to jsem nevěděl ani já. Vidíš, Miro, máš novinku? Já tady nic neslyším. Tak to je strašný rešot. Ale jak to? Mě neurve žávu. Miro, oni ti člověče ani nedají o čeče. Miry to nevydrží špíny. Nebožá to může. Pomalu, ať se nepostává. Fakti, já jim fakti. Dobrý? Ať se neutopí. Dobrý, že? To lepší, to by řek, on ti neobčel zpívat divák. Já ti vysvobodím, ta kravata tě nesluší. Kravata. Jsi můžete nášet, ale...